Vítejte u dalšího videa z dílny FCD. Dnes pro vás máme po delší době něco opravdu luxusního. Předvedeme vám postup hledání příčiny vibrací, na které si zákazník stěžuje již několik měsíců. Tyto vibrace pocházejí od motoru a nejedná se o žádné nevývažky rotačních částí podvozku. Toto vozidlo již navštívilo 3 autorizované servisy Hyundai, ale jelikož není žádná závada zapsaná v řídící jednotce, je podle nich vozidlo zcela v pořádku. Přesto se zdá, že s vozidlem je něco špatně. Pojďme se tedy společně podívat, jak postupovat v případě, kdy jsou autorizované servisy přesvědčeni o bezvadnosti systému a ukážeme si, jakou práci už v autorizáku odvedli. Myslím si, že se budete opravdu divit. Dnešním pacientem bude tento luxusní sedan značky Hyundai, konkrétně se jedná o model Genesis 2. generace. Vůz se vyráběl v letech 2016 až 2020 a byl dodáván převážně s benzínovými motory o objemu od 2 až do 5 litrů. Všechny verze měly společnou 8-stupňovou automatickou převodovku a tento náš konkrétní model pohání benzínový šestiválec o objemu 3,8 litrů s výkonem 232 kW při 6000 otáčkách za minutu a dosahoval točivý moment 397 Nm při 5000 otáčkách za minutu. Genesis je velmi hezky zpracovaný a jízda s ním je opravdu luxusní zážitek. Jediné, co to trošku kazí, jsou lehké vibrace, které se objevují v rozmezí 1 až 2 tisíc otáček. Vibrace nepocházejí ani z převodovky, ani od podvozku a nespůsobují zápis chyb do řídící jednotky. Řídící jednotka o nich nemá ani páru, protože detekce výpadku spalování i NOx senzory neregistruje. To ale neznamená, že v vozidlu nic není, jak tvrdí 3 autoservisy Hyundai. Opět se ukazuje, že v servisech se řídí chybovými kódy a ne selským rozumem. Zákazníka se snažili přesvědčit, že se žádné vibrace nedějí a vůz je v bezvadné kondici. Přesto zákazník už víc jak půl roku prosí v autorizovaných servisech o pomoc, ale neúspěšně a jediného, čeho docílil, byla výměna rozvodu, což při nájezdu 160 000 km bylo stejně potřeba. Náš úkol je tedy jasný. Potvrdit nebo vyvrátit tvrzení servisu a pokusit se přijít na příčinu vibrací. Samozřejmě, že bez chybového kódu je to vždy složitější, ale ne zas tak moc, tak ne, abys nás prásknul nebo volal o pomoc. FCD Desatero nám jasně říká, výpis paměti závad, úvodní široký log, specifický log, nějaké to studium o motoru, multitest a lokalizace. Pojďme se tedy podívat na jednotlivé kroky. Výpis paměti závad všech řídících jednotek potvrdil, že vlastní diagnostika vozidla nezaznamenala žádnou závadu, ale testovací jízda a hlavně úvodní široký log nám dal dostatek informací, abychom mohli mít podezření, že něco není v pořádku. Kromě bezvadné práce palivového systému, inteligentního dobíjení, funkce katalyzátoru nebo teplotních poměrů motorů jsme si všimli podezřelých propadů na obou řídících lambda sondách. Zde je vidět, že při ustálené jízdě v oněch kritických otáčkách jsou vidět propady signálu lambda sond. Jelikož rychlost vzorkování diagnostické sběrnice je pomalejší, nemusí to ještě znamenat závadu, ale stačí to na důvodné podezření, že je někde nějaký problém. Proto je úvodní široký log vždy základ. Pokud má vozidlo jakýkoliv problém, který se projevuje během jízdy, je nutná zkušební jízda. V tom mi dá zapravdu snad každý. Pokud máte astma, tak vás doktor taky pozoruje při dýchání. No a když už tedy jedete zkušební jízdu a všemi smysly vnímáte projev závady, na který si zákazník stěžuje, proč si sebou nevzít na pomoc další smysl v podobě tohoto FCD logru? Nemusíte mít žádné drahé diagnostické vybavení, stačí tento modul, který zasunete do diagnostické zásuvky a on už sám nahrává celou jízdu, kterou následně automaticky odesílá k vám do počítače, kde ve formě přehledných grafů můžete s kafíčkem a tatránkou hledat příčinu nebo nápovědu k ní. Tuto diagnostiku navíc stále vyvíjíme a do budoucna plánujeme nasadit i automatické vyhodnocování jízd. Když už máme podezření, že něco není v pořádku, bereme do ruky multiznačkovou diagnostiku nebo jinou značkovou diagnostiku. V našem případě je to ThinkCar ve verzi ThinkTool Master X, kterým provedeme specifický log zaměřený na detailní informace ohledně spalování.
Jak už jsem na začátku avizoval, řídící jednotka neregistruje detonační hoření ani samotné výpadky. Přesto díky oběma logům potvrzujeme, že průběh hoření má daleko do dokonalosti a lambda sondy to jasně potvrzují. Stále se ale pohybujeme v omezené rychlosti vzorkování diagnostického rozhraní OBD a abychom mohli tvořit jednoznačné závěry, bude nutné se přesunout od logu k multitestu. Zde přichází na řadu osciloskop, který díky své rychlosti nahrávání dokáže ukázat velmi rychlé změny a proto při hledání nedokonalosti hoření je ideální pomocník. Když se řekne osciloskop, většinou se setkávám s názorem, že to už je vyšší dívčí, ale to jenom proto, že se ho většina bojí používat, proto se práce s ním zdá být složitá. My vám zde ale přinášíme jednoduchá základní měření, která zvládne opravdu každý. My tady v FCD garáži rádi používáme značku Texvic. Je to jeden z nejlepších osciloskopů v automobilovém průmyslu, ale věřte mi, že se dá koupit i jiná značka, která splní svůj účel a nemusí stát nutně vyšší desítky tisíc. Výhoda Texvicu je ale jasná. Geniálně jednoduchý program, 8 kanálů, rychlost vzorkování, perfektní zpracování a podpora. My jsme zde díky 8 kanálům mohli napojit kompletně MAP senzor, tedy snímač absolutního tlaku a obě řídící lambda sondy. Pojďme si tedy v rychlosti ukázat, jak snadné je jeho napojení a nastavení programu. Základem je mít správná elektrická schémata, jelikož dost často není snadný přístup na konektory jednotlivých snímačů nebo akčních členů, volíme nejjednodušší cestu bez demontáží. K napojení na snímače budeme potřebovat tzv. Napěťové sondy, což jsou složitě pojmenované měřící jehly. Napojení MAP senzorů je jednoduché, protože je hned za škrticí klapkou a ani nemusíme hledat ve schématech, co napojit. Potřebujeme totiž měřit snímače diferenciálně, to znamená, že budeme měřit signál proti jejich vlastní kostře. Takže napojíme všechny tři vodiče, napájení, kostru i signál. To samé potřebujeme u skokové neboli binární lambda sondy s tím rozdílem, že skokovka nebo skokovky nepotřebují napájení, takže budeme napojovat jen signál a kostru obou skokovek. Na to už ale potřebujeme elektrická schémata, protože konektory skokovek jsou doví kde. Je třeba se dostat na správný konektor na řídící jednotce motoru a dle schématu obsadit správné pozice napěťovými sondami. Nejčastěji používáme pro elektrická schémata Autodata nebo Haynes Pro. Samozřejmě tam ale není vždycky všechno. Tak a máme to. Napojili jsme MAP, abychom měli představu o zátěži během jízdy a obě lambda sondy nám poskytují informaci o tom, jak se daří motoru spalovat směs. Teď je potřeba připravit vozidlo na testovací jízdu, takže osciloskop i s kabeláží přesuneme do interiéru vozidla. Kabeláž většinou vedeme podél čelního okna a přes okénko řidiče dovnitř vozu, kde osciloskop připojíme k notebooku, ve kterém spustíme program pro jeho obsluhu. Nastavení je také velmi jednoduché. Podle komponent, které měříme, nastavíme rychlost nahrávání a rozsahy jednotlivých kanálů. Když máme vše připraveno, můžeme se vydat na testovací jízdu. Teď vám ukážeme záznam z jízdy, během kterého byly slabě cítit ony vibrace. A při pohledu do záznamu jsou taktéž vidět kyslíkové šoky, což je jasným důkazem problému s hořením. V tomto okamžiku je třeba se rozhodnout, jak postupovat dál, abychom určili příčinu nezápalu. My jsme se vzhledem k jednoduchému přístupu k cívkám podívali do válců endoskopem. To, co jsme viděli, nás nepřekvapilo, protože jak je vidět na tomto videu, je jasně patrné, že se jedná o klasický problém přímo vstřikovaných benzínových motorů. Sací ventily jsou pokryté karbonem a tím nedochází k dokonalé homogenizaci směsi, což může mít za následek špatné prohoření, následné vibrace a kyslíkové šoky na signálu z lambda sond. To ale není rozhodně všechno. Motor má ve 160 tisících kilometrech dost poškrábané stěny válců a v místech překlápení pístů chybí honování a dochází tak k přidírání vlivem chybějícího olejového filmu na stěnách válců. Zároveň jsme si všimli cizího tělesa zaklíněného v jednom z válců mezi pístem a stěnou. Pravděpodobně jde jenom o karbon ze sání, ale i to je dost velký problém. Další podezření vzniklo při pohledu na dno pístu, který má viditelně světlé okraje, což může nasvědčovat na tzv. LSPI, neboli detonační hoření, které vzniká při nízkých rychlostech pístu.
Okraje pístů jsou tak namáhány vyššími teplotami, díky čemuž vznikají světlé okraje, které mohou být i následkem opotřebování písních kroužků. Tady jsme ale opatrní, protože nevíme, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Jedno je ale jisté, i kdyby se vyčistily sací ventily, motor už před sebou nemá dlouhý život, protože se písty ve válcích viditelně přidírají. A teď vám povím něco, co některé z vás rozčílí, a to se projeví v komentářích. Když jsme demontovali svíčky, zjistili jsme, že nebyly dotaženy na správný utahovací moment. Při povolování jsme použili momentový klíč a nenaměřili jsme ani 10 Nm, což je smutné, když mají být utaženy na 20 plus minus 5 Nm. Díky tomu měla elektroda špatnou polohu ve spalovacím prostoru a vstřikovač mířil palivo přímo na elektrodu, které hrozilo upálení. Kdyby se elektroda upálila, mohlo dojít k destrukci motoru ihned. Ten, kdo svíčky měnil, neměl prostě dostatečnou odbornost. Tak jen doufáme, že se nejednalo o autorizovaný servis Hyundai, který tento Genesis navštěvoval. A poslední špek, kterého jsme si všimli, byla vodní pumpa nalepená na silikon, přičemž správně by tato pumpa měla být na kovovém těsnění. Zde už vynapadá na autorizák, protože na výměně rozvodů a vodní pumpy byl vůz právě u nich. No, takže si teď každý udělejte obrázek o tom, jakou péči vlastně dostal tento Hyundai Genesis, když zákazník v dobré víře jezdil k odborníkům. Rozhodně se nejedná o ojedinělý případ a jistě se mezi vámi najde někdo, kdo má podobnou zkušenost. To, že se to děje u souseda Franty v garáži, by nás nepřekvapovalo, ale v autorizáku, kde platíte vysoké sazby, je to opravdu smutné. Proč to tady vlastně všechno ukazujeme a pranýřujeme autoservisy? Rozhodně to neděláme proto, aby každý jezdil na servis k nám do FCD. Naše práce totiž není vydělávat peníze opravami vozidel, ale ukazovat zákazníkům i servisům, že to lze dělat lépe. Mezi servisy jsou světlé výjimky, které to dělají fakt profesionálně, ale o těch tu dneska není řeč. Jedná se nám o to, aby se servisy naučili používat správné a správně vybavení, aby využívali metody FCD nebo si alespoň z nich vzali nějaký základ. Chceme, aby se zlepšila úroveň služeb autoservisů, proto vznikají tyto videa. Taktéž chceme, aby se udržovaly vozidla v lepší kondici, než ve skutečnosti stou. Stáří vozového parku v České republice je suverénně nejstarší v Evropě a o to víc potřebuje odbornou péči. Nejsme proti vám, ale s vámi. Chcete se přidat a vzdělávat se? Posunout svou úroveň odbornosti výš? Přidejte se k FCD. Nabízíme školení i diagnostické vybavení na stránkách shop.fcd.eu nebo se registrujte na diagnostickém portále fcd.eu, na kterém se sdružují ti nejlepší odborníci ve střední Evropě na diagnostiku a vyměňují si své zkušenosti. Začněte teď. Díky za pozornost a u dalšího videa na viděnou. Čus.